Oprava chyby chybějící tiskové hlavy u tiskáren HP Ink Tank řady 310 a 410. Oprava tiskárny HP Ink Tank řady 310 nebo 410, když bliká kontrolka výstrahy a zobrazí se jedna nebo dvě ikony tiskové hlavy, nebo se v ovládacím panelu tiskárny zobrazí zpráva chybí kazety. Vyjměte a znovu nainstalujte tiskovou hlavu nebo tiskové hlavy uvedené na ovládacím panelu tiskárny. Zavřete nástavec výstupního zásobníku a poté výstupní zásobník otočte doleva a uložte ho do tiskárny. Otevřete přední dvířka a přístupová dvířka tiskové hlavy a pak počkejte, až bude vozík uprostřed a nebude vydávat zvuk. Pokud se vozík neposune do středu, po dobu 3 sekund podržte tlačítko černobílé barevné kopírování. Počkejte, až bude vozík uprostřed a nebude vydávat zvuk. Zatlačte na modrou západku vozíku a uvolněte ji. Po stlačení se západka otevře. Pokud se na ovládacím panelu zobrazí indikátor nad ikonou 3 barev, zatlačte na trojbarevnou tiskovou hlavu a pak ji vyjměte z tiskárny. Pokud se indikátor zobrazí nad ikonou černé, zatlačte na černou tiskovou hlavu a vyjměte ji. Pokud se objeví indikátory nad oběma ikonami, vyjměte obě tiskové hlavy. Odstraňte plastovou pásku nebo oranžové zátky, které mohou zůstat na tiskové hlavě z úvodního nastavení. Upozornění, nedotýkejte se kontaktů ani inkoustových trysek. Manipulací můžete způsobit ucpání trysek, selhání přísunu inkoustu nebo nespolehlivost elektrických kontaktů. Držte tiskovou kazetu za boky, zasuňte ji pod mírným úhlem nahoru do prázdného slotu a poté na ní jemně zatlačte tak, aby zapadla na místo. Tento postup zopakujte i pro druhou tiskovou hlavu, pokud je to uvedeno na ovládacím panelu. Zavřete modrou západku vozíku zatlačením dolů tak, aby zapadla na místo. Zavřete dvířka. Proces plnění pokračuje. Pokud chyba přetrvává a tiskárna inkoustu nepřečerpá, pokračujte dalším krokem. Chyby tiskové hlavy můžete vyřešit resetování tiskárny. Když je tiskárna zapnutá, odpojte napájecí kabel od tiskárny. Odpojte druhý konec napájecího kabelu od zdroje napájení. Počkejte 60 sekund. Znovu připojte napájecí kabel ke zdroji napájení. Společnost HP doporučuje připojit tiskárnu přímo do zásuvky ve zdi. Připojte druhý konec napájecího kabelu do tiskárny a tiskárna se automaticky zapne. Zkuste vytisknout dokument. Pokud problém přetrvává, předejte tiskárnu do servisu. Ohledně servisu a záruky kontaktujte společnost HP. Kliknutím na kartu Seznamy videí na YouTube najdete videa od společnosti HP v jiných jazycích. Podívejte se na náš kanál, kde naleznete oficiální videa podpory HP.